Další konstatování, se kterým už přejdu do dalšího pořadu, tedy do pořadu Týden podle, protože to budu komentovat, je státní rozpočet. Vy víte, že státní rozpočet slovy Jany Maláčové je ve stavu žalostném. A potvrzují to čísla, které dnes uveřejnilo Ministerstvo financí. Schodek státního rozpočtu ke konci května činil 255 miliard korun. A tohleto číslo stojí teda za komentář. 255 miliard korun je rozdíl mezi příjmy a výdaji českého státu mezi 1. lednem a 31. květnem. To je samozřejmě strašlivé. A teď pojďme si to okomentovat. Pár dalších čísel. Za stejné období, loňský rok, činil schodek 157 miliard. A už tehdy byl poměrně přísný lockdown. Teď je to zhruba o 100 miliard korun horší. Co není dobré, je to, že celkové příjmy státního rozpočtu za leden až květen činí 553 miliard korun, což je teda zhruba o 19 miliard korun méně než minulý rok. Slyšíte dobře, o 19 miliard korun se vybralo méně, 553 miliard korun se vybralo na příjmech státního rozpočtu, tedy na daních. A to je o 19 miliard korun méně než loňský rok. Problém je, že ten schodek vystoupal o 100 miliard, o více než 100 miliard vystoupal ten schodek. Takže v příjmech to není, že by dramaticky poklesly příjmy, to není pravda. 19 miliard korun, takže ta retorika, že zrušení superhrubé mzdy může za dramatický propad příjmů státního rozpočtu, není pravdivá. Slyšeli jste dobře. Přes zrušení superhrubé mzdy se vybralo o 19 miliard korun méně. Ten přímý dopad zrušení superhrubé mzdy činí pouze 16 miliard, takže pes je zakopaný někde jinde. A ten pes je zakopaný ve výdajích. Ano, ve srovnání s rokem 2020 a 2021 běžné výdaje státního rozpočtu stouply o 84 miliard korun a sociální dávky o 14. A to je celé. Prostě dramaticky stoupají výdaje státního rozpočtu, ty běžné výdaje státního rozpočtu, které mimochodem nesouvisí s covidem, protože na covid za prvních 5 měsíců sečteno, podtrženo všechno dohromady, bylo vydáno 74 miliard korun. To je celý ten problém. A na příští rok je plánován rozpočet 390 miliard, kde už se vůbec s žádnou pomocí s covidovou nepočítá. A potíž se jmenuje tedy běžné výdaje státního rozpočtu. A to je to, o čem tady mluvím už několik týdnů. Schazovat ten dramatický schodek, a opakuju, k 31.5. to bylo 255 miliard na mimořádné výdaje s covidem. Nebo z krize se proinvestujeme, takže hodně investujeme a tím pádem máme vysoký schodek. Ale to nevadí, protože když hodně investujeme, tak dáváme hodně lidem zpátky. Stavíme tedy dálnice, budovy, škol a podobně. Není to pravda. Není to pravda. V běžných výdajích státního rozpočtu nejsou schované investice. A ten schodek 390 miliard na příští rok je jako šokující. Co se musí stát, je samozřejmě redukční dieta těch běžných výdajů státního rozpočtu, to je jasné. A současně se obávám a upozorňuji na to jako dlouho, měsíce. Určitě o tom budu hovořit s dnešními hosty ve všech pořadech, jak v tomto pořadu, tak v aréně je, že se nevyhneme debatě o zvýšení daní. Prostě nevyhneme. Nedá se nic dělat. Nelze tímto způsobem zadlužovat naše děti. Zvýšení daní samozřejmě nepřeju, ale představa je, že se ekonomice začne dramaticky dařit. A tím pádem stávající výše daní bude znamenat více peněz do státního rozpočtu. Protože když, já nevím, 20% počítáte z 1 miliardy korun, no tak je to 200 milionů. Když stejnou výši sazbu daně počítáte ze zvýšeného výkonu, třeba dvojnásobného, tak je to 40 miliard a to se vyplatí a zvyšovat daně nebudeme muset. Já si to nepřeju, ale ta debata o zvýšení daní je naprosto legitimní, protože jinak se z tohohle průšvihu prostě nedostaneme. A současně říkám, že se nevyhneme debatě o nějaké národohospodářské politice, protože něco se musí stát. Vemte si, že za 3 roky zadlužení českého státu má stoupnout o 1 bilion korun. Ano,
ty schodky, když se nás čítají, logicky, tak to dá dohromady plus minus 1 bilion korun. Plánované schod, tedy schodek minulého roku, letošního roku a příštího roku, to je plus minus 1 bilion korun. Na konci roku 2023 se státní zadlužení má zvednout o 1 bilion korun, abychom si půjčili na ty schodky. Potíž je v tom, že za minulých 30 roků jsme nashromáždili státní dluh 2 biliony korun. A teď za 3 roky 1 bilion korun. To nemusím být atomový vědec, abych pochopil, že něco je špatně. Špatně je struktura státního rozpočtu, špatně jsou předvolební dárečky. A jestli se s tím má něco dělat, tak to znamená buď zapomenout na šíři služeb, které stát financuje. Ať už je to zdravotnictví, ať už je to školství, ať už je to doprava, ať už jsou to další a další veřejné statky nebo veřejné služby. Nebo budeme mít daně 50% nebo víc. A nebo něco budeme muset udělat s ekonomikou. Něco podpořit inovace, podpořit inovativní rozvoj, zmodernizovat ekonomiku, no aby tady zůstalo více peněz, více přidané hodnoty, více zisku. Těch metod, jak to udělat, je nekonečné množství. Já nejsem děd vševěd, ale debatovat se o tom musí začít. To je můj komentář, moje hodnocení těch drastických čísel, které jsme se dozvěděli dnes. Celé tohleto expoze, celé to mé vysvětlení bylo vyprovokováno tím číslem minus 255. Strašný. V předchozím vstupu jsem se snažil vysvětlit poměrně komplikované téma co nejjednodušeji a prostě říci vám, že máme problém. A že tvářit se, že problém není, protože je teď sluníčko, těšíme se na dovolenou, za pár týdnů se rozjede Česká republika po dovolených, ať už na Šumavu nebo do Chorvatska, tak ten problém nezmizí. Jo. Ten problém se státními financemi máme. Strkání hlavy do písku občas dělají pštrosové, ale taky už zjistili, že to moc nefunguje. A to, že o tom musíme mluvit a to, že ho musíme začít řešit my teď v těchto dnech, v těchto týdnech, v těchto měsících, to je prostě fakt. Tak a teď něco lehčího než hluboké otázky státního rozpočtu a ekonomické rozbory. Dominik Feri se nechal ostříhat. To je zpráva, která teď plní teda bulvární média. On pan Feri se do těch bulvárních médií i do seriózních médií posledních týdnech dostává asi častěji, než chtěl, ale o té jeho aféře podezření ze sexuálního násilí a tak teď mluvit nechci. To jsme tady komentovali mnohokrát. Ale on si svoji image, jak si tím svým účesem vysloužil, nebo tu pozornost zasloužil také. Nejen tím, co říkal a tak dále, jak vystupoval, ale také tím účesem. A to je minulost. Od dnešního dne pan Feri je takto ostříhán. Asi proto, aby na první pohled nebylo vidět na ulici, že je to on, pan Feri, protože jeho přítelkyně mimochodem řekla, že se cítí jako štvanec. Upřímně, to se nedivím. Chápu, že panu Ferimu teď není nejpříjemněji. Otázka je, jestli těm ženám, které ho tedy obvinili z toho násilí, je příjemněji. Ale jak jsem říkal, teď tohle to hodnotit nechci. Tomu jsme se tady věnovali minulý týden. A samozřejmě, pokud bude něco nového, pokud bude nějaký postup ve vyšetřování nebo další nějaké důkazy, další události, tak vám to nepochybně řeknu, na to se můžete spolehnout. Tak, to byl pan Feri. A teď okénko Benešová. Marie Benešová. Marie Benešová je fakt neřízená střela. Já ji trošičku znám, několikrát byla tady u mě v mých pořadech. Ona nikdy neudělá to, co nechce, a nikdy neudělá to, co chce někdo jiný a ona to nechce. Takhle to prostě je. Ona je svým způsobem skutečně neřízená střela. Pro slovo, ostré slovo nebo kontroverzní vyjádření tradičně nejde moc daleko. To patří k její osobnosti. Tradičně se nebojí žádných střetů s novináři a podobně. Včera se stalo několik událostí. Teda jedna byla událost a druhý byly výroky paní ministryně spravedlnosti. Ta první událost je, že se včera demonstrovalo před ministerstvem spravedlnosti v Praze 2 v Nuslích se demonstrovalo. Bylo tam možná několik tisíc lidí, vysoké stovky určitě. Byly tam transparenty, které vyzývaly Marii Benešovou k rezignaci a také vytištěné dopisy, rezignační dopisy. Ten důvod je pořád stejný.
Milion chvilek pro demokracii, tedy ten spolek, který kdysi založil Mikuláš Minář a který má masovou podporu veřejnosti. Pražské tedy určitě, ale vidíme, že té nálepky Pražská kavárna nebo Pražský spolek nebo spolek Pražské kavárny se snaží zbavit, protože ty demonstrace tradičně poslední dobou organizují i v jiných městech. Tak včera ta demonstrace tedy byla v Praze před ministerstvem spravedlnosti. Marie Benešová si toho jako nevšímá, je to jako jedno. Ale je pravda, že oni ty první velké demonstrace proti Marii Benešové a vůbec toho milionu chvilek pro demokracii, toho spolku, no tak byli zaměřený proti Marii Benešové. A tehdy bylo podezření, že zasáhne do kauzy Čapí hnízdo. Já jsem Marii Benešovou bránil. Já jsem říkal, že je neřízená střela a že do kauzy Čapí hnízdo zasahovat nebude. Určitě ne, proto, že jí to Andrej Babiš řekne. Já nevím, možná jsem se mýlil, jo. Možná jsem se mýlil. Protože dějou se věci. Policista, který to vyšetřoval a v pondělí oznámil, že tu kauzu, ten spis předkládá státnímu zástupci Šarochovi s návrhem na obžalobu, už není u policie, to je pozoruhodný. Poslední den, kdy byl v práci, tohleto rozhodnutí udělal a předložil to státnímu zastupitelství a říkal, helejte, já tady stejně končím, mě už se na nic neptejte, mě je to jedno. Já jsem svoji práci udělal, tady jsem to předložil státnímu zastupitelství. Jestli máte nějaký dotazy, tak si to směřujte na státního zástupce Šarocha. Ten Šaroch už to jednou zamás, státní zástupce v Praze, jo? Už to jednou zamás a to řízení zastavil, jo? Že se trestnej či nestal, nebo že se možná stal, ale určitě ho nespáchali ty dva, který jsou obžalovaný. Tedy Andrej Babiš a jeho poradkyně. No. A nejvyšší státní zástupce mu to zrušil, tohle rozhodnutí, a vrátil to tomu Nevtípilovi zpátky. No. Nevtípil už tam není. A nejvyšší státní zástupce ten shodou okolností rezignoval před 2 týdnama. Takže to možná vypadá, že Marie Benešová do toho sáhla, já nevím. Určitě do toho nesáhla tak, že volala policistovi Nevtípilovi nebo Šarochovi, tomu státnímu zástupci, ať se na to vyprdnou, ale možná trošku zahejbala s figurkama na šachovnici, ale to je moje čistá spekulace. Tak, to je můj komentář k tomu podezření, jestli sahala nebo nesahala na Čapí hnízdo, teď nevím. Ještě před měsícem bych řekl, že ne. Teď nevím. A milion chvilek pro demokracii si myslí, že jo, proto tam ta demonstrace byla znova a říkají, vidíte? Vidíte. Před rokem, nebo kdy to bylo, jsme vás na to upozorňovali, možná před 2 lety jsme vás na to upozorňovali a vy jste nám nevěřili. A tady to máte. Čapí hnízdo dopadlo tak, jak jsme říkali. Blbě. Já bych jenom doplnil, že Marie Benešová vystřídala na ministerském postu pana doktora Kněžínka, což byl jako dobrý právník. Problém byl v tom, že on nesepsal úplně přátelský vyjádření k termínu konflikt zájmu podle českého zákona o střetu zájmu. Takhle, přátelský to nebylo vůči Andreji Babišovi. Protože on říkal, že stačí ta možnost mít konflikt zájmu, aby to bylo jednání protizákonné. No. A pak z toho ministerstva odešel. Co si o tom myslí Marie Benešová, to já nevím, ale řekl bych, že to je ten pravý důvod, proč už tam není ten Kněžínek. Ale abych se vrátil k Marii Benešové. Ona teď má vládě navrhnout novýho nejvyššího státního zástupce. To je její práce. Nejvyššího státního zástupce, který by se měl funkce ujmout už za měsíc, jo? Protože Pavel Zeman končí 30. června. Tak vybírá vláda, ale jenom na návrh ministryně spravedlnosti. Takže tam nemůže na tu vládu přijít, já nevím, ministr zemědělství a říct, podívejte, mě napadl tadyhle pan doktor ten a ten, ten by byl dobrý nejvyšší státní zástupce, to nejde. Tyhle ty debaty, kdo by byl dobrý nebo špatný, se musí odehrát u ní, v kanceláři paní ministryně. Jak jsem říkal, na ministerstvu spravedlnosti v Nuslích v Praze. Tak a teď se tedy hovoří o tom, kdo to bude. Paní ministryně si nějak neprozřetelně zúžila výběr. Abyste tomu rozuměli, struktura státního zastupitelství je nejvyšší státní zástupce, pod ním jsou 2 vrchní státní zástupci, což je paní Bradáčová
a pan Ištván Bradáčová v Praze a Ištván v Olomouci. Pod nima jsou krajský státní zástupci a pod nima jsou okresní státní zástupci. Někde mezi tím se tam motá Praha, která to má komplikovanější, jako vždycky všechno. My Pražáci jsme prostě jeden velký problém. Nicméně paní ministrině si zúžila tu práci tím, že řekla, že na krajských státních zastupitelstvích jsou samý mlaďoši. Jinými slovy, že mlaďochy nechce na ten nejvyšší post. Já bych teď jenom jako poznamenal, že když se Pavel Zeman ujímal té funkce nejvyššího státního zástupce a nastupoval po paní Vesecké, jo, už před 11 lety, no tak mu bylo 36, jo, z pohledu paní ministryně nepochybně byl mlaďoch. Nicméně teď si to rozmyslela. Oni řekli, že průměrný věk krajských státních zástupců je 53, což nejsou mlaďoši. Já bych rád, aby my, skoro 53 letí, jsme byli považovaní za mlaďochy, ale nejsme považováni za mlaďochy. A paní ministrině včera řekla, že to takhle nemyslela, že u těch krajských státních zástupců jsou některý zajímavý jména, takže ten termín, že nebude jmenovat mlaďochy, nebo tu větu, že nebude jmenovat mlaďochy, bere zpět. No tak uvidíme. Já další jména říkat nebudu, protože mimochodem o tom bude jednat paní ministrině s tím panem Ištvánem a paní Bradáčovou, teda těma vrchníma státníma zástupcema v Praze a v Olomouci. Já doufám, že jsem to řekl srozumitelně. Dneska jsou to teda témata. Nejdřív jsem vás obtravoval a vysvětloval strukturu státního rozpočtu. Teď vám zase vysvětlu strukturu státního zastupitelství. No doufám, že jste mi to odpustili. Nudná je práce poslance, jo. Jenom málo kdy se zabývají věcma, který někoho baví, jo. Já když jsem se díval na seznam těch věcí, které v tom parlamentu teď jsou, jo, pamatujete, minulý týden se začalo mluvit o tom, že v parlamentu teď leží 500 zákonů, různých novel nebo úplně nových zákonů, který by měli poslanci projednat a teď teda se bude vybírat to, co by se jako mělo stihnout projednat. Tak já jsem viděl ten seznam, někdy to bylo na internetu a bylo to hrozně nudný, jo, nějaký zákony o puncovnictví a o hloubení nerostů a o ochraně krajiny a novela o tom, co je to remízek a takovýhle blbosti nebo blbosti. Oni to asi nejsou blbosti, ale přiznejme si, že to nejsou úplně nejatraktivnější témata, který plní přední stránky novin. Tak poslanci měli včera velký den, protože schvalovali věci, které relativně jsou zajímavé, jo. Vždycky je zajímavý hlasování o nedůvěře vládě, pak je zajímavý vystupování poslance Volného a Bojka, protože vždycky je nějaký průšvih, který může plnit první stránky novin. A včera se zabývali tím zákonem o tom, že to přechylování příjmení, to soukupová, žena Soukupa je Soukupová a žena Nováka je Nováková, tak nebude povinný, že teda žena Soukupa bude taky Soukup. No, prostě to nebude povinný a ženy si tedy sami rozhodnou, jak tedy po sňatku se budou jmenovat. No. Poslanecká sněmovna to teda schválila. Neschválila to, že by v občanském průkazu, to je pan Profant, to je Pirát, oni Piráti chtěli, aby v občanském průkazu nebyla muž a žena, aby tam nebylo teda pohlaví, jo, paní, těch pohlaví je hodně prej. No, já jsem staromilec, se přiznám, a myslím si, že jsou dvě, ale možná jsem teda opravdu staromódní a už se blížím do důchodu, nebo bych tam měl jít. No. Každopádně to ova teď nebude povinný, ale nebuďte ještě jako moc natěšený. Vy dámy, které se hodláte v létě vdávat a už se těšíte, že nebudete soukupoví, ale soukupové. Tak to ještě není tak jistý, protože ten zákon, který včera schválila poslanecká sněmovna, ještě musí schválit Senát, který to buď schválí, nebo jim to tam vrátí. Jestli jim to tam vrátí, tak podle mě oni už to do října nestihnou dodělat. Takže ta nová poslanecká sněmovna bude muset hlasovat znova a kdo ví, jak bude vypadat. To nevím. A ještě by to musel stihnout podepsat prezident. Teoreticky by mohl, ale já nevím, co si o tom prezident myslí. Jestli je to správně nebo dobře, to nevím. Já jsem četl spoustu věcí, co si pan prezident myslí. Taky jsem s ním léta dělal rozhovory, ale o tomhle nic nevím. Takže si myslím, že to neprojde. To je teda můj tip. I když poslední dobou se mýlím. Třeba s těma komunistama. Já jsem si myslel, že tu nedůvěru vysloví. A teď to vypadá, že zase nevysloví. Každopádně zítra vám řeknu, jak to dopadlo. I když nevím. Takhle do večera možná se hlasovat nebude. A nebo bude.
Nebo bude, víte proč? Možná to hlasování nebo to exhibování poslanců při vyslovování nedůvěry vládě nebude tak žhavý zítra. Že budou chtít skončit do 7. Víte proč? Protože zítra je hokej, hrajem s Finama. A kdo by se zabejval důvěrou nebo nedůvěrou vládě, když hrajeme s Finama, že jo? To je jasný. Tak a teď školy. Školy. Školy byly zavřený nejdýl v Evropě. Teď už jsou otevřený a já jsem rád, že nejvyšší správní soud se dostal k rozhodování o školách. Teď už je to jedno, jo, protože školy jsou otevřený. Ale abyste věděli, nejvyšší správní soud včera rozhodl, že uzavírání škol plošně není ústavní, že se to takhle nesmí do budoucna. Škoda, že o tom nerozhodl dřív. Rozhodl o tom včera. Takhle, nejvyšší správní soud říká, že se to nesmí plošně, že uzavírat školy, kde není žádná nákaza, nejde, že to je protiústavní, že právo na vzdělání je zaručeno a že nejde zavřít preventivně všechny školy. Teoreticky vzato je možný zavřít školy, kde je nějaká nákaza, třeba koronavirem, ale není možný zavřít školy, kde žádná nákaza není. Tak to jsme rádi pro příště, pro příští pandemii. Já teda doufám, že toto rozhodnutí soudu už nebude citováno, neb žádnou pandemii už mít nebudeme. Tak a teď okénko ANO, hnutí ANO. No, jak jsem vás informoval, nejviditelnější tváře hnutí ANO mají potíže. Potíže má Faltýnek, Jaroslav Faltýnek, bývalý první místopředseda, pravá ruka a muž pro všechno, nebo HPV. HPV. V jednom z mých zaměstnání, ne, bylo to studentský aktivismus, jo, jsme měli místnost v dobách občanského fóra, která se jmenovala HPV. Já jsem to nevymyslel, já jsem se potom ptal, prosím vás, co to je ta místnost HPV? A oni mi řekli, to je pro vás, pro studenty. A já říkám, a proč HPV? A oni mi řekli, HPV je holka pro všechno, jo, to bylo v pořádku. Občanské fórum, když tam byli studenti v tom koordinačním centru, no tak dělali to, co bylo potřeba. Roznášeli letáky, prodávali noviny, prodávali třeba plakáty Václava Havla, nebo řídili, nebo něco podobného, co kdo uměl. Takže od toho je to HPV, holka pro všechno. A Jaroslav Faltýnek byl takový MPV, Andreje Babiše, muž pro všechno. A má potíže. Protože na Vysočině, kde by měl kandidovat do parlamentu, do nový poslanecký sněmovny, ho nechtějí. Nechtějí ho tam, prostě to zamítli, Vysočinská nebo organizace Hnutí ANO na Vysočině to zamítla. Říkali, ne, Faltýnka tu nechceme, jestli ho sem dáte, tak rozhodnutím Prahy, což je teda ten celostátní výbor, a jinak ho tu nechceme, ať si ho dá na kandidátku někdo jiný. Logická otázka je, co ten celostátní výbor udělá. Andrej Babiš se zdá včera tak trochu dal od Faltýnka ruce pryč, protože říkal, že do rozhodování toho výboru zasahovat nebude, že si vyčká, jak ten výbor rozhodne o Faltýnkovi. Jestli ho jako z Prahy ten výbor nařídí na to lídrovství ty kandidátky na Vysočině nebo ne. Já nevím, možná slyším trávu růst, jo, ale možná se pánové dohodli, i když Andrej Babiš říká, že s Faltýnkem o tom nemluvil. Že se do toho rozhodování té organizace na Vysočině montovat nebude, že je mu to jedno a že se nebude montovat ani do rozhodování toho výboru a že počká, jak to dopadne. Takhle, jestli něčemu nevěřím, tak to je to, že Andrej Babiš nezavolal nebo nenapsal SMSku Faltýnkovi, Jardo, co blbneš, chceš tam nebo nechceš. A Faltýnek určitě odepsal a říkal, Andy nechci. To je teda můj typ, jo. On to i v otázkách Václava Moravce říkal, Jaroslav Faltýnek, že už je otrávený, že po něm jdou média, furt to někdo vyšetřuje, furt to z něčeho někdo podezřívá. Teď měl zase skandál s tím deníkem a že se na to může vykvajznout. Zase můj typ, možná špatný. On se na to asi opravdu vykvajzne. Kdo se na to vykvajzne určitě, jsou takový ti hvězdní podnikatelé, který teď zasedají v parlamentu za hnutí ANO a byly to takový ty viditelné tváře podnikatelského stavu, jo. Že Andrej Babiš jako miliardář vstoupil do politiky, založil si to hnutí ANO, ale ostatní podnikatelé s ním šli do politiky taky. Takový třeba pan Juříček, který
je majitelem velké firmy Brano. Jo. Oni dělají zámky do aut, ale pro spoustu automobilek na světě a takovýhle zámečnický výrobky, tak říkal, že už dál jako kandidovat nebude. Stejně jako další podnikatel, který je v parlamentu za hnutí, ano, pan Staněk, nebo pan Bláha, ten známý pekárenský podnikatel z Liberce, který je teď v parlamentu, říkal, že už ne, že mu to stačilo. Tak to vypadá, že podnikatelé z toho nadšení, že budou budovat stát, jo? Že budou řídit stát, že budou dělat něco dobrýho, poměrně rychle vystřízlivěli. Teda já se jim nedivím. Okénko restaurace. Už jste se stavili na večeři nebo na oběd v restauraci po mnoha měsících. Já se přiznám, že jsem byl v restauraci naposledy před Vánoci. Byli jsme tam s dětmi na obědě. Jak bylo to rozvolnění před Vánoci? Přiznám se, ano, byli jsme před Vánoci na obědě. A pak jsem byl včera. Včera jsem se stavil na večeři a bylo to takový zajímavý. Jak známo, já docela rád vařím. Myslím si, že nevařím špatně. Ostatně to budete moct zhodnotit za chvilku na televizních obrazovkách, respektive sobotu. Ale od té doby jsem v restauraci nebyl. Včera jsem byl na večeři a bylo to fajn. Jo. Po dlouhé době se o mě někdo postaral, takže mi někdo uvařil, uklidili po mně talíře. Nemusel jsem to mejt ani dávat domičky, nemusel jsem se o to starat. Bylo to docela příjemný. Pak jsem si dal skleničku vína a jel jsem domů. To bylo dobrý. Jo. Potíž je v tom, že restauratéři si nemyslí, že je to úplně dobrý. Samozřejmě, že se potýkají s výpadkem tržeb. Samozřejmě, že je vidět na první pohled, že je to trošku dražší všechno. Jo. Oni teď využívají toho návalu. I ta moje včerejší večeře jo, byla na rezervaci několik dnů dopředu. Užívají si návalu a logicky, když je vysoká poptávka a vidí, že tak jako tak bude obsazeno, tak samozřejmě logicky stoupají ceny. To není nic proti restauratérům, to je prostě ekonomická zákonitost. To se dalo očekávat a stalo se. Ano, skutečně jídlo je o trošku dražší. Teď je jako předčasný říkat o kolik, jo. A není to jenom ziskuchtivost restauratérů, oni jsou taky dražší suroviny. Mimochodem, třeba obilniny, ty stouply o více než 50%. Olejniny, to samý a další suroviny, které jsou potřeba jak v domácích kuchyních, tak v restauracích, jsou prostě dražší. A samozřejmě ta touha nebo snaha dohnat aspoň trošku těch ztrát tam je. A má ještě jeden problém restauratéři, a to docela velký. 1/3 lidí, kteří pracovali v gastronomii, si našla jinou práci a do gastronomie se vrátit nechtějí. To znamená, restauratéři, kavárníci, cukráři nebo majitelé cukráren a tak dále, tak se potýkají s velkým nedostatkem personálu, který se jen tak hned nedaří nahradit. 1/3 lidí si našla jinou práci. V průběhu pandemie, ano, tak logicky, co měli dělat. Našli si jinou práci a jsou s ní spokojeni. A do restaurace se vrátit nechtějí, zejména číšníci. Těch je tedy dramatický nedostatek. Ona je to fakt těžká práce. Být hodiny a hodiny na nohou. Ty mzdy v gastronomii tradičně nejsou příliš vysoký. V tabulkách jaksi průměrných výdělků číšníci, kuchaři končí tradičně poměrně nízko. No jo, já vím. I když se zavedlo EET, tak pořád část mest se dává na černo, to víme. Nicméně ti, kteří si našli jinou práci, jsou teď jako spokojení. No tak uvidíme. Já si myslím, že se to srovná, ale teď aktuálně restauratéři řeší další problém. Tak a kdo má problém, jsou obyvatelé vesnic a městeček na česko-polské hranici. Teď mluvím samozřejmě o kauze Turov. Turov je obří hnědouhelný důl, který je přesně na hranici Polska a České republiky, na severu. Dejme tomu, když pojedete na Liberec, tak na severu. Na hranicích Německa, Polska a Česka se plus minus, tam v té oblasti to je, přímo na hranici je tenhle ten obří hnědouhelný důl. Místní obyvatelé říkají, že dříve o něm moc nevěděli, až v zimě zjistili, že tam je, protože byl pořád špinavý sníh. Jo. To se asi zlepšilo, protože to ten popílek se zachytává, odcíření elektráren a tak funguje. To se asi zlepšilo. Nicméně teď se potýkají s rozšiřováním toho dolu, jo. Protože ten důl bere spodní vody. No, shodou okolností jedna z těch vesnic nebo městeček, městysů, který jsou na hranici, přímo na hranici, se jmenuje Uhelná, jo.
vesnička Uhelná se potýká s nedostatkem vody a nejen tahle ta vesnička se potýká s nedostatkem vody, protože ta Uhelná a ty obce jsou zhruba 300 metrů nad mořem. A ten důl je 300 metrů hluboký, to znamená jeho nejnižší místo je na úrovni moře, no a stahuje podzemní vody. Je to problém, je to samozřejmě problém. Nikdo netušil, že ten důl se bude rozšiřovat takhle rychle. Dokonce tak, že čeští obyvatelé se budí ráno v 6 hodin, protože začnou jezdit nákladňáky, které slyší. Oni říkají, že když to začne couvat, tak ty moderní nákladňáky, když couvají, tak samozřejmě vydávají velmi výrazný zvukový signál. No takže to slyší až do ložnic. A Česká republika dlouho vyjednávala s Polskem o tom, že by se ta těžba neprodlužovala, jo? Že by se to nějakým způsobem omezilo, aby ten důl se dál nerozšiřoval, protože hluk, prašnost a samozřejmě ty spodní vody jsou velký problém, za kterými jako nemůžeme. Jo? I ten světelný smog, za kterými nemůžeme. To dělají Poláci a ty obyvatele těch vesnic na hranicích jako trpí. Tam je celá řada lidí, kteří třeba před 10 lety si zrekonstruovali dům a ten dům je teď neprodejný. Prostě neprodejný, protože tam za není voda, za B je tam v noci hluk a je to prostě nepříjemný. No. A Poláci se na nás jako vykvajzli. Oni, polská vláda tomu dolu, prodloužila těžební licenci do roku 2044, jo. Což asi teda úplně neuspokojilo Čechy, kteří žijí v okolí. My jsme si stěžovali Evropské komisi, Evropská komise to řeší a Poláci jsou naštvaní, jo. Poláci jsou naštvaní. Ne, že by měli rádi jako práh a tak, ale je tam jako stovky a tisíce pracovních míst. Takže na polské hranici, jo, začíná být jako husto. V tom pohraničí. Opravdu v místních hospodách dost často je nápis Čechy neobsluhujeme, protože Češi si stěžují Evropské komisi, je dost dobře možný, že ten důl bude uzavřený a my přijdeme o práci. Takže Češi jsou parchanti, který nám vzali práci, ať si trhnou nohou. Úplně stejný napětí logicky je zase na české straně hranice. No tak jsem vás o tom informoval, možná jsem vám chtěl vysvětlit, co zatím je, za tím česko-polským konfliktem okolo dolu Turov. Nic jiného, než to, co jsem říkal, akorát to je docela dost. A teď kauza vojáci. Vojáci mají zase problém. Ne teda, že by na ně někdo zaútočil, nebo na naši republiku někdo zaútočil a oni nás museli bránit, to ne. Ale mají tradičně problém s penězma. A zdá se, že ho budou mít i příští rok. Letos si pamatujete, co se dělo okolo komunistického návrhu. Komunisti trvali, že se jim sebere 10 miliard. Aby jsme měli představu, ten rozpočet armády činí letos zhruba 95 miliard. Jo. Takže 10 miliard z toho je docela dost. Jo. Desetina, nebo víc než desetina toho rozpočtu. No, takhle. Vláda to tam vrátila z vládní rozpočtové rezervy, takže letos vojáci mají 95 miliard. Komunisti se sice chvilku rozčilovali, pak dokonce vypověděli ten toleranční patent, který měli s Andrejem Babišem, říkali, helejte, tohle se nedělá. Jo, vy jste nám slíbili minus 10 a to jste udělali v prosinci, ale zase do února jste tam těch 10 vrátili. Jo? To není fér, protože výsledek je 0 a ten rozpočet je 95 a to jsme my nechtěli. My jsme chtěli 85. Dokonce to vypadalo, že komunisti to myslejí vážně, ale nemyslí. Komunisti jsou ani v oblečení, ani nahý, ani ryba, ani rak, ani vlevo, ani vpravo. No prostě narážím na to, že zítra pravděpodobně tu vládu Andreje Babiše podpoří nohama, aby nebyla v demisi, takže tam nepřijdou, ale svým voličům říkají, hlejte, my oficiálně už s tím nemáme vůbec nic společného. Netahejte nás do toho. My za ty průšvihy Andreje Babiše nemůžeme, tak si trhněte nohou. Netrhněte nohou, volte nás. No jo, ale úplně pravda to není, to je jedno. Ale zpátky k té obraně. Na příští rok se zdá, že Alena Schillerová a možná Andrej Babiš tak trochu počítají zase s komunisty. Že počítají s tím, že by teoreticky vzato mohli vyhrát ty volby. Teoreticky vzato by prezident republiky
znova jmenoval Andreje Babiše předsedou vlády. Teoreticky vzato by se tam mohli uplacírovat i socani, tedy sociální demokraté. A teoreticky vzato by to mohlo fungovat, jak je osvědčený, že je podpoří komunisti. Jak jinak si vysvětlit to, že vojáci na příští rok mají dostat zhruba o 5 miliard míň, necelých 5 miliard míň. Jinými slovy, ten rozpočet na příští rok, který teď navrhuje Alena Schillerová, nebude 95, ale 90. Tak. Jestli to správně nebo špatně, co všechno se má koupit nebo nemá koupit, to prosím pěkně já nevím. Já nejsem zrovna expert na armádní rozpočet, ale říci jsem vám to musel. Tak a teď zůstaneme u Andreje Babiše. Andrej Babiš, teď už nemluvím o těch tankách a armádě, ale o střetu zájmu. Je to složitá věc. Ten střet zájmu Andreje Babiše má několik jako věcí nebo rovin. Jo. Jedna je, jestli Evropská komise bude proplácet dotace České republice nebo nebude, jestli Agrofert čerpal něco neoprávněně, protože Andrej Babiš je v konfliktu zájmu. Ten konflikt zájmu neznamená nic jiného, než že ten, kdo může ovlivnit podmínky pro ty čerpání, pro to čerpání těch dotací, je sám čerpá. On anebo ty jeho firmy. Tohle je pro Evropskou komisi nepřekonatelný problém. Nepřekonatelný problém. Tohle je ten problém. A to se řeší. Evropská komise tedy zaujala stanovisko, že Andrej Babiš je ve střetu zájmu. Mimochodem, Agrofert včera oznámil, že konečným příjemcem výhod, tedy takzvaným beneficiary owner, skutečným majitelem Agrofertu, je Andrej Babiš. I když mezi Andreje Babiš a Agrofert byly vsunuty ty svěřenské fondy, tak to na věci vůbec nic nemění. Ale zpátky k těm několika rovinám. Jedna věc jsou dotace. A druhá věc je trestná činnost. Jo. Jestli Andrej Babiš tím, že je jako ve střetu zájmu, spáchal trestný čin. Já teda osobně si myslím, že ne, jo. Že trestnou činnost Andrej Babiš v tomto případě nepáchá. Jestli ji páchal v kauze Čapí hnízdo, to já samozřejmě netuším, jo. Ale trestní oznámení, které teda podali Piráti, že Andrej Babiš tím, že je ve střetu zájmu a těma dotacema pro ty jeho bývalé firmy, které mu přidělují různý ministerstva, spáchal trestný čin, to podali. Český vrchní státní zastupitelství v Praze se tím zabývalo, ale podle mě celkem s ulehčením. Jo. Řekli, že tenhle ten případ se musí dát do Lucemburku. V Lucemburku totiž sídlí úřad veřejného žalobce, který se zabývá případnou trestnou činností spáchanou na evropských penězích. Chápete? Oni říkají, nezlobte se, to je evropská regule, prostě to je zákon. Vy nakládáte z penězi všech Evropanů, to znamená, bude tady Evropský úřad veřejného žalobce, který bude případně stíhat trestnou činnost spojenou s dotacemi. Lenka Bradáčová, vrchní státní zástupkyně, asi v Praze, asi celkem s ulehčením zabalila ten spis do mašličky a říkala, nedá se nic dělat, jiná možnost, než že se tím budou zabývat v Lucemburku, tady není, dali to do krabice a Express Rekomando to poslali do Lucemburku, ať se s tím Babišem trápí někdo jiný. A mimochodem, 1. června měl být spuštěn ten registr skutečných vlastníků. Jak jsem říkal, Agrofert a všechny ostatní firmy v České republice museli oznámit jméno fyzické osoby, která je konečným příjemcem výhod. Když firmu vlastní jiná firma a jiná firma vlastní jinou firmu a ještě jiná firma vlastní tu jinou firmu, tak stejně na konci toho řetězce musí být nějaký člověk, fyzická osoba, ať už Čech nebo cizinec nebo skupina lidí, kteří to vlastní, kteří jsou teda konečnými příjemci výhod. A tenhle ten registr měl být spuštěný 1. června. A on pořád nefunguje, protože to je další z registrů, který dojel v uvozovkách na příliš velký zájem. Jo. Je to teda zajímavá věc. Jo. Každý registr, který spustíme dřív nebo později, zkolabuje. Tady bych ty úředníky jako bral trochu v ochranu, jo. Protože takhle, kdo z nás by ve svém volném čase brouzdal po internetu a vyhledával, kdo je konečným příjemcem výhod televize Barrandov. To nemusíte přeci hlásit, to přeci vidím, to jsem já. Stejně tak teď víme, že je to Andrej Babiš, ale zdá se, tedy u toho Agrofertu, ale zdá se, že je to tak atraktivní téma, že už druhý den to nefunguje. Je to přetížený, podle mě je to přetížený proto, že všichni hledají Andrej Babiš. Čeho všeho je Andrej Babiš konečným příjemcem výhod? Já nevím, ale až to bude fungovat,
Já si to prohlídnu a tady vám to řeknu. Tak a teď je čas na rozhovor s pánem, kterého si vážím a kterého ve studiu vždycky vidím rád. Martin Netolický, dobrý večer. Dobrý večer. Hejtman Pardubického kraje, ale já začnu celostátními tématy. Jak to zítra dopadne? Myslím hlasování o nedůvěře vládě. Já jsem několik týdnů říkal, že nakonec se to s komunistama nějak domluví. Pak jsem znejistil, když komunisti říkali v žádném případě budeme hlasovat, jak nám řekne ústřední výbor, akorát ústřední výbor pravděpodobně nám řekne, ať hlasujeme proti vládě. Dneska to vypadá jako, že se domluví. No. Těžko říct, já se domnívám, že oni budou hlasovat nohama, ale necháme se překvapit, co nastane zítra, protože vyplývá z toho, že hlasovat pro důvěru, nebo respektive ono je to hlasování o nedůvěře, takže v tomto případě proti návrhu de facto hlasovat komunisté nebudou, ale pravděpodobně odejdou ze sálu, ale vzhledem k tomu, že je to hlasování o nedůvěře, tak je potřeba 101 za všech okolností, není to většina přítomných, ale většina všech, no a domnívám se, že to usnesení neprojde, ale může také nastat varianta, že budou hlasovat spolu s ostatními opozičními stranami, ale tady už zase víme, že pan prezident se rozhodl, že za všech okolností, i kdyby vláda podala demisi bezprostředně, tak pověří. Ono to asi je symbolicky významné pro opozici, i kdyby to tak dopadlo, ale je jasné, že prezident republiky nechá vládu dovládnout. Je to úspěšná vláda? Už je jako čas pomalu bilancování. ČSSD v ní je od samého začátku. Když se ptám představitelů ČSSD, ať už to byla Jana Maláčová a další, teď tady byla paní Gajdušková, tak unizono zní, že je docela úspěšná z pohledu sociální demokracie, protože sociální demokracie prosadila celou řadu svých priorit. Ale vedle toho jsme nezvládli pandemii, vedle toho jsme nezvládli celou řadu věcí. No a vedle toho taky prosazovala podle mě nespravedlivé zrušení superhrubé mzdy. Byl tam koaliční rozpor, což já osobně nepovažuji za normální úspěšné vlády. No a zároveň například schválení stavebního zákona pro mě překvapivě hlasy pouze hnutí ANO a SPD, což je zajímavé, protože ani KSČM, která zvažovala, že podpoří stavební zákon, tak pro ně nehlasovala. No a i vzdor odborníkům nebo lidem z území. To znamená, já si netroufnu říci, jestli je vláda úspěšná či nikoliv. Já k tomu můžu říct akorát to, že vláda se snaží tuto zemi spravovat, každý ať si udělá úsudek. Dál se ptát nebudu. Já si teda myslím, že úspěšná moc není, že ty nevýhody nebo neúspěchy převážily úspěch, ale abychom byli spravedliví. Samozřejmě, že některé věci dobré pro tuhle zemi a pro obyvatele vláda udělala. Ale já bych se chtěl vrátit té státní správě. Jo. Mě třeba ten stavební zákon jako šokoval tím, že se mají vytvořit nový úřady a říkal jsem si jako další tisíce úředníků a další stovky budov. A jak to jako bylo namyšlené? Jak to jako nebylo namyšlené? Protože když se na to ptám, tak říkají, ne, to není pravda. Ty úředníci jako nenarostou, oni se jenom vemou z těch obcí, kde vykonávají tedy přenesenou činnost státní správy a dají se do toho úřadu. Ale oni se jenom tak jednoduše nevemou, protože oni jsou zaměstnanci obcí a krajů, kraje a obce, ať chceme nebo nechceme, tak pořád v současné době nejsou strukturou národních výborů, která by byla pod státem. Jsou to samostatné entity a jsou tito úředníci zaměstnanci obcí a krajů. A já můžu říct, jak budu postupovat u nás, pokud k tomu vůbec dojde. My si dáme s panem ředitelem krajského úřadu schůzku s jednotlivými gescemi a těmi lidmi, kteří vykonávají příslušnou agendu a budeme je přesvědčovat, aby zůstali, protože jsou to odborníci, kteří paradoxně v této chvíli vykonávají státní správu na úseku stavebního řízení, ale my bychom takovéto lidi rádi viděli na své straně třeba u investic, které chystáme. V sekcích, to je dobrý a to je výborný, takže ty, kteří to umějí, zůstanou na krajských úřadech a do nového úřadu nastoupí ty, kteří to neumějí a budou se to učit. Já neříkám, že jsou hloupí, ale budou se to učit. Takhle, říkáte zhruba to, co jsem si o tom myslel, jo? Víte, ona to totiž není destrukce z naší strany, my takto budeme postupovat všichni prakticky, protože chceme mít na úřadech kvalitní lidi a my jsme na to stát upozorňovali, že nemůže vzít tyto lidi, protože mají pracovní smlouvu nikoliv s Ministerstvem pro místní rozvoj, které má v gesčině na starost stavební zákon, ale s krajským úřadem, respektive s krajem jako takovým. To znamená, že my budeme určitě stát o tyto odborníky a já jsem zvědavý, kdo bude vykonávat stavební právo. Ostatně i František Lukl, s kterým v tomto jsme ve shodě.
vládě, nebo Stanislav Polčák jako šéfové partnerských organizací, které zastupují obce, tak říkají to tež, protože všichni budou přesvědčovat tyto lidi jako kvalitní lidi, ne, aby tady zůstali. Jako přesvědčujete přesvědčeného, protože já vytvoření nového úřadu, mě to za A děsí, za B jsou tam samozřejmě ty logické otázky, kdo tam půjde, jo? Tak pokud někdo 20 let dělá na krajském úřadě v Pardubicích, je tam zvyklý na to prostředí, má tomu přizpůsobené bydliště, svoje kolegy a bude mu tam nabídnuta jiná práce, no tak předpokládám, že bude první zvažovat novou nabídku od krajského úřadu, až potom nabídku od nějakého jiného nově vznikajícího úřadu, u kterého konec konců nevíme, jak dlouho bude existovat. No. Víte, to jako MMR, Ministerstvo pro místní rozvoj a paní ministrině Dostálová, které jsem to říkal, takže to není nic špatného, když to tady zmíním, furt argumentuje tím, že v České republice je jedno z nejdelších stavebních řízení a je to potřeba změnit. To je pravda. Akorát to stavební řízení se prodloužilo v těch posledních letech až na dvojnásobek. Ale nezapomeňme, že to vykonávají tu stavební správu stále titíž lidé. To znamená, tady to není dáno tím, že by ti lidé, kteří tam jsou, tak byli nekompetentní a prodlužovali to sami. My jsme si to sami zaplevelili a bohužel to je taky kvalita naší legislativní činnosti. Ostatně teďka je to je diskuze kolem pandemického zákona, protože přece nejvyšší správní soud mluvil něco podobného, že máme nějaké legislativy. Ti legislativci nepíšou ty zákony. To je další dobře. Otázka. Nejvyšší správní soud zrušil celou řadu různých opatření, které byly vydány na základě pandemického zákona, který jsme přijali před 2 měsíce. Otázka je, jestli jako opravdu jsou ty legislativci tak neschopní, že nebyli schopni předvídat nějakým způsobem limity daný ústavou nebo jinými zákony, aby to potom celý zhavarovalo. Naštěstí teda nemáme tak drastickou a špatnou pandemickou situaci jako před několika týdny nebo měsíci, kdyby to velké rozvolnění mohlo mít velké následky. Ale mě úplně jako šokovalo to, že nejvyšší správní soud prohlásil, že plošní zavření škol je nezákonný. Jo. Téhle, to, aby jsme to, jenom dokončili tu základní myšlenku. Jo. Jste právník tak, jak já. A je přece rozdíl vykonávat advokaci, být na státním zastupitelství nebo soudcem, a nebo tu legislativu vytvářet, to znamená psát zákony. To je specifická a jenom chci profese. Zdůraznit, že to nedělají poslanci, protože poslanci jsou laici, sice někteří lítají po regionech a vykládají, jak píšou zákony, není tomu tak. Ty zákony se připravují dlouho a připravují je odborníci, nebo by měli připravit odborníci, kteří jsou schopni formulovat tyto zákony a ti jsou na ministerstvech. A tady to ukazuje, že postupně v těch jednotlivých oblastech se nám děje to, že z ministerstev často vychází neúplně kvalitní legislativa. No a potom se nám stane například jako u toho stavebního řízení, že je najednou dvojnásobně dlouhé, ale nikoli vinou těch lidí, kteří ale to protože vykonávají. Protože těch povinností a lhůt je tam přesně tolik, tak. Že to prostě. A to sami máte u pandemického zákona. No. Čili já myslím, že bychom se měli podle mě soustředit na přípravu kvalitních legislativců, kteří vytváří ty texty, aby potom nedokázali. Ale legislativci z právnických fakult je to prostě specializace, která existuje. Ten okruh lidí, kteří to dělají, není příliš veliký a pokud ze státní správy odcházejí, tak to samozřejmě odpovědnost státní správy. Já jsem ty školy teda jako zmínil jako naprosto neuvěřitelný případ, jo, zahrávání si s osudy lidí, ale pojďme zpátky k té vládě. Jaká je nálada sociální demokracie? Teď ty průzkumy jsou takový jako všelijaký. Některé ty agentury uvádí hluboko pod 5%. Včera jsem viděl průzkum agentury Median 7% a ten můj otazník samozřejmě je, jestli ta Hamáčková nebo předsedová strategie, že bude vystupovat tvrdě, rázně, obklopen jenom svými nejbližšími spolupracovníky, kteří s ním souhlasí, vychází nebo nevychází. Já si především počkám, protože tady, když se podíváte třeba na tento graf, to je ten včerejší. To je ten Median, no. Nepletu ten Median, tak tady to vypadá na 7%, což je poměrně optimistické, ale všechny ostatní agentury hovoří o rozsahu 3 až 5%, takže já bych rád věřil tomuto průzkumu. Všimněte si, že ty pohyby jsou i v té první části, protože tady hnutí ANO má prakticky jak ta koalice Piráti STAN, přitom u jiných průzkumů je tam docela velký propad nebo rozdíl, takže opravdu asi bude záležet na tom neupínat se nyní teďka na průzkumy veřejného mínění, ať je to jakákoliv agentura, ale počkat na reálný výsledek. Já sám jsem na to zvědavý, protože ta nálada v ČSSD je z mého pohledu
taková jako Titanic. Komplikovaná. To snad asi Titanic ne, protože na Titaniku se hrálo a zpívalo až do poslední chvíle. Já myslím, že v sociální demokracii se nespívá ani nehraje. Ne, já vím, že vy jste nebo já vás považuji za součást sociální demokracie. Vy jste nikdy neřekl, že ze sociální demokracie chcete vystoupit, akorát s tímto vedením nechcete mít nic společného a nechcete kandidovat tedy do voleb na podzim, jste hejtmanem za ČSSD a budete tedy vyčkávat, jak ty volby dopadnou. Ale někteří sociální demokraté, teď mám na mysli třeba Richarda Dolejše, ty se prostě rozhodli vystoupit a že už tam nebudou. A ten Richard Dolejš, já se osobně neznám, ale byl to poměrně legendární poslanec, takový kdysi Faltýnek sociální demokracie za dob Stanislava Grosse nebo Vladimíra Špidly a teď prostě opouští sociální demokracii, no tak nevím. No tak Richard byla de facto pravá ruka Stanislava Grosse. Já si ho pamatuju, působil v mnoha funkcích, pozicích a je to podobná pozice, jak mám já, akorát on se rozhodl teď odejít. V současné době já jsem řekl, že počkám do voleb a především na to nejbližší období po volbách, protože já nejsem úplně optimistický. Na druhou stranu, my jsme se i s kolegy jasně vyjádřili, že nebudeme žádnou pátou kolonou, takže chceme, aby sociální demokracie uspěla, ale je evidentní, že vedení se rozhodlo pro nějakou cestu a musí mít k tomu teďka maximální prostor. Ale to, že ta nálada je napjatá, to samozřejmě nemá cenu. No uvidíme, já zapírat. Teď těžko odhadnout, které téma bude nejdůležitější v září, v říjnu, protože to téma je nejdůležitější pro ty nerozhodnuté voliče. Jo. Jestli teď někdo uvádí jako svoji nejbližší preferenci hnutí ANO, také se může stát, že bude v říjnu ochoten se vrátit k ČSSD. Těžko teď odhadnout, které téma to bude. Napadá vás? Zaznamenal jste, s čím chce hnutí ANO jít do těch voleb? No, se zvýšením důchodů a tak, no. No, nejen, ale je to, řekněme, větší zájem o takzvanou onkologickou péči v návaznosti na pandemii. To znamená, že tady bylo spousta operací, které byly odloženy a je to jakési emotivní téma, protože onkologie je zrovna oblast, která potřebuje rozvoj. Myslíte, že tohle to bude to téma? Já jsem to samozřejmě zaregistroval, že se mají investovat velké prostředky do velkého onkologického centra. Tohle to je to téma? A já totiž chodím na různá jednání ohledně evropských prostředků toho takzvaného národního plánu obnovy, což jsou opět mimořádné peníze vedle Reactu na to nejbližší období právě po pandemii. A mimochodem onkologická péče z politického rozhodnutí nejmenované osoby, tak je opravdu zvýrazněná. Máte mít, jestli se nemýlím, 10 miliard korun do zdravotnictví obecně, do onkologické péče samotné přes 6. No a má se vytvořit samostatný institut onkologický, ano. Na to má jít 5 miliard. A má to být prioritní téma, protože logicky hnutí ANO říká, my se budeme soustředit teď už ne na očkování a podobné věci, ale na ty odložené operace, které společnost děsí a můžu vám říct, že na těch jednáních se to potvrzuje, protože jsem mluvil i s některými lidmi z hnutí ANO, ti říkali ano, rakovina nebo onkologická péče, to bude náš hlavní trhák. No a potom jdu na jednání o evropských fondech a tam se to potvrzuje u těch odborníků, kteří říkají, tady je nějaké konkrétní tak přání. Tak ta stavba nebo vytvoření toho onkologického centra, institutu, to je pravda. To, že to bude hlavní téma voleb, které má jako zarezonovat v uších veřejnosti, uhnutí, to jsem neslyšel, no, to jsem neslyšel, ale samozřejmě onkologie, rakovina, zdravotnictví je vždycky důležité. Pamatujete na Jiřího Paroubka, jak uspěl se zrušením poplatků, relativně nevýznamné téma, které se vědělo několik měsíců. Nikdo nevěřil, že to bude tak důležité pro lidi. A on si šel za svým a skutečně to dosáhnul. Třeba slyším trávu růst, ale já si sám počkám i na nastavení této kampaně. Každopádně já nemám nic proti tomu, aby se investovalo do této oblasti. Ono by se investovalo stejně. Jo, bez toho, aniž by tady přišel nějaký takzvaný spasitel. Ale já jenom upozorňuji, že ta témata se nyní tvoří. Vyčkává se pochopitelně i na to, jak se pandemie vyvine. To je evidentní, že se vyčkává. No a s čím přijdou jednotlivé strany? Já pevně věřím, že to nebude jenom program Antibabiš. To by bylo málo, protože to už se ukázalo, že je málo. Musí to být jasná alternativa případně vůči právě těmto stranám. Ale říkám, podívejte. Mluvíte za sociální demokracii. No takhle. Já, když jsem říkal vyšší důchody a tak jsem to bral tak, že to bude souboj o seniory. Tak to na mě působilo. Ona tady byla
paní Maláčová, která byla velmi ostrá vůči státnímu rozpočtu, byla ostrá vůči všemu možnému, ale nebyla ostrá samozřejmě k výdajům státního rozpočtu. A já jsem se jí ptal, je to tedy souboj o seniory, o hlasy seniorů? Ona říkala, v žádném případě nám záleží na tom, aby lidé za spravedlivou práci nebo dobrou práci dostali spravedlivou odměnu a spravedlivý důchod. Tomu jakoby rozumím, ale bral jsem to tak, že to bude závod v předhánění se, kdo slíbí víc. Takhle jsem to bral, že seniori, kteří byli tradičně spíše oporou sociální demokracie, teď jsou oporou hnutí ANO, ale tak máte možná pravdu, že hnutí ANO začíná lovit v jiných vodách. Ale teď přece i to, co jsem zmínil, například ta onkologická péče, tak je do jisté míry směrována právě na seniory, protože samozřejmě víme sami, že 30% populace má de facto novotvar, kterému může podlehnout. No a toto je bohužel, a mně to přijde bohužel, dost sice silné téma. Na druhé straně nevím, jestli by mělo být v těchto volbách takto silné. Každopádně to, co říkáte, zní logicky. Já se domnívám, že opravdu seniori mohou letošní volby rozhodnout. Vypadá to tak, podle všeho to tak bude. No a u toho státního rozpočtu, já tomu jako rozumím, jo. Je pravda, že v roce 2013, a samozřejmě do určité míry za to byla odpovědná i ČSSD, která byla v různých vládách. Seniori byli velmi podfinancovanou skupinou obyvatel. To, že to zlepšení nominální výše důchodu, ale samozřejmě i životní úrovně, jak si dávají k dobrému Andreji Babišovi, to je celkem logický krok. To je pravda, ale ta cena, kterou za to platíme, jo. A to se ten týká jenom seniorů, to se týká výdajů státního rozpočtu obecně, se zdá být jako neudržitelná, jo. Já samozřejmě narážím na ty různý čísla, schodek státního rozpočtu loni, schodek státního rozpočtu letos. Teď dnes vyplavaly nebo byly uveřejněny ty čísla plnění rozpočtu ke konci května. 255 miliard minus je zhruba o 100 miliard korun více než minulý rok. Ale upřímně, superhrubá mzda zatím nestojí, že jo? Tam zatím stojí ty běžný výdaje státního rozpočtu. Ono to bude oboje. Na jedné straně nesplněné předpoklady a na druhé straně právě zvýšené výdaje. Já bych ten měsíc květen, řekněme, úplně ještě nebral jako tu bernou minci, protože potřeba fakt počkat, co se stane teď, když se rozvolnilo, čili nejenom po té zdravotní stránce, ale musíme vyčkat, co se stane i s ekonomikou, protože já jsem přesvědčený, že i když mě to překvapilo, že DPH například, jako ta generální spotřební daň, nemá zas tak dramaticky špatné inkaso, já jsem čekal, že to bude horší, ale ta odložená spotřeba během těch měsíců, kdy byly zavřené obchody, tak nyní nabíhá, takže uvidíme, co to bude, co se bude dít v červnu, červenci. Já pevně věřím, že se ta pandemie, že ten pokles nebo přibrždění hospodářství, že nyní pomine a že se vrátíme na lepší čísla. Každopádně mě to děsí taky, že loni 500 miliard schodek, i když nakonec to nebylo tolik, letos 500 miliard, příští rok 360, takže za tři roky 1,4 bilionu, ale ten problém je, že víte, ono jsou to čísla strašně imaginární, jo? Protože to je virtuální realita pro každého z nás. Jo? Čili my se o tom povídáme, ono to vyvolává nějaký stres, ale sluníčko pořád svítí, chodíme do práce. Ono to na nás dopadne. Ale to dopadne zpětně a ten náraz může být těžký. Já si teda ještě myslím jedno téma, které bude rezonovat a vidíme to i na vzestupu té přísahy, jo? Že čím drastičtější zprávy o těch číslech státního rozpočtu tady budou, čím hlubší debaty budou o tom, že je potřeba snížit růst důchodu, dokonce třeba snížit platy ve státní sféře, jako to bylo třeba v roce 2009, že je potřeba omezit to nebo ono, no protože státní rozpočet musí čekat redukční dieta, tak lidé budou ještě více náchylnější na téma korupce, jo? Že když se máme uskrodňovat my, tak není možné, aby se kradlo, není možné, aby se na společné kase někdo obohacoval, není možné, aby ten nebo onen získal neoprávněně výhody. A to je podle mýho názoru téma, které se zase po letech jako vrátí. No. A je Robert Šlachta Bčko Andreje Babiše? Já si myslím, že ne. Já si myslím, že ne, akorát to téma mají společný. Budou říkat, že jsou protikorupční, akorát Andrej Babišovi teď to mnoho lidí věřit nebude. A já teď nevím, jestli bohužel nebo bohudík, ale já vidím dva černý koně voleb SPD a přísahu. No. S tím já souhlasím, určitě. A rozhodující podle mě bude pro přísahu, zdali po těch volbách se bude chovat jako Bčko Andreje Babiše či nikoliv, protože lidi nyní hledají, a já když se bavím s lidmi, tak slyším, že hledají, koho mají letos volit, protože
samozřejmě necítí úplně alternativu Andreji Babišovi, už to chodit nechtějí, ale nevidí na tom spektru nikoho, komu by v tuto chvíli věřili a úplně reprezentovali jejich hlasy. Takže přísaha má v tomto smyslu velkou šanci, ale otázka je, a to je to, co já si kladu neustále, jestli Robert Šlachta potom, jak mu Andrej Babiš pomohl kdysi na té celní správě a podobně, tak jestli náhodou není třeba i připraven s Andrejem Babišem do vlády jít. Já pevně věřím, že to, co říká, myslí vážně a pokud to myslí vážně, tak by to tak být nemělo. Uvidíme. Každopádně vy samozřejmě jako sociální demokraté budete doufat, že ty voliči, kteří dřív byli u vás, se vrátí k vám a nepůjdou k přísaze. Tomu rozumím. No, zcela jednoznačně. Každopádně berte to tak, že pokud si povídáme o politické situaci, musíme i o partnerech, nejenom ČSSD, protože já sám čekám, jak se ta situace vyvine. Pevně věřím, že už nikdo v sociální demokracii nebude chtít do vlády s panem Babišem po volbách, i když se si to sociální demokracie nebo pokud se dostane do parlamentu. Já se domnívám, že by už po třetí se tato chyba opakovat neměla, protože, jak já jsem už několikrát říkal, mě seriál různých kauz, pseudokaus, a teď mám na mysli ty z poslední doby v Socdem nechám stranou, ale i pana premiéra, tak podívejte se teď ta různá vyjádření ve vztahu ke střetu zájmu. No, nakonec konečně Agrofert uvede toho skutečného vlastníka podle toho nového zákona. Konečně teda uvede Andreje Babiše jako toho koncového, jo, což já jsem za to rád, protože konečně teda se už i tato záležitost stává etabuizovanou. My si tady mnohdy říkáme, o čem budeme točit, že se toho zase tolik neděje, a já říkám, Ježíš Maria, když se vlastně děje tolik věcí, které by dřív bohatě stačily na pád vlády, a teď to vlastně nikoho jako nezajímá. Jo? Vemte si, skutečně ten Agrofert oznámil jako konečného vlastníka nebo příjemce těch výhod Andreje Babiše, který je současně předsedou vlády. Z čehož vyplývá teda, že je ve střetu zájmu? Ale. No, potenciálně střetu zájmu. No, samozřejmě logicky, no tak samozřejmě, pokud je konečným příjemcem výhod, no tak má zájem na tom, aby tomu Agrofertu se dařilo logicky. Jo. A když je současně premiérem, no tak to může teoreticky nějakým způsobem ovlivnit. To, že není důkaz o tom, že to skutečně dělá, a to říká ten Agrofert i Andrej Babiš, já přeci do toho nemluvím, to je sice pravda, ale potenciálně to dělat může. A to už konflikt zájmu je. Nicméně přijímá dotace národní, evropské a podobně. Já jsem docela rád za to, že se to teďka od toho 1.6. musí uvádět a že se právě Agrofert sám rozhodl, že to uvede, protože tím de facto dal všem za pravdu, soudům všem. Mimochodem, tohle je uváděno v německém registru, v britském registru, ve slovenském registru, no a teď konečně i v českém. No, takhle to je. Já jsem za to rád. Pane hejtmane, já vám moc děkuju za návštěvu ve studiu. Já děkuji za rozhovor také. Naschledanou. Tak a zhodnocení toho rozhovoru, tak na mě jste to asi viděli. Jo. Já si pana hejtmana vážím. Martin Netolický je prostě slušný politik. Já mám takový obavy, že pomalu a jistě počet takhle slušných politiků se blíží nule. Jo. Já mám pocit, že tu politiku začínají opravdu dělat lidi, kteří to nemyslí dobře, nebo nejsou čestní, nebo nejsou dost chytří. Jo. Že to dělá takové jako Bčko, a tady jenom tak narážím na to Bčko, jestli přísaha je Bčkem hnutí ANO. To je zajímavá otázka, na tu teď neumím odpovědět. Já vím, tyhle ty rozhovory, které dělám v tomto pořadu, jsou čistá improvizace. Já se vždycky svých hostů ptám na to, co mě zajímá, a samozřejmě někde v hlavě mám to, jestli to zajímá i vás. Proto jsme hovořili o přísaze, proto jsme hovořili o ČSSD, proto jsme hovořili o Janě Maláčové, proto jsme hovořili o státním rozpočtu, proto jsme hovořili o střetu zájmu a tak. A mně se na Martinu Netolickém ještě líbí jedna věc. On říká, ano, jsem součástí myšlenkového směru nebo směru politického, který v ČSSD teď není vítězný. Já to akceptuji, proto nekandiduji, budeme čekat na výsledek voleb a budeme čekat, jak to dopadne. Jestli to dopadne špatně, tak samozřejmě povedeme nebo požádáme, ať se zodpovídá vedení strany členské základně. Jestli to dopadne dobře, no tak jim pogratulujeme. A takhle by to mělo být, aspoň si to myslím. Tak a to je pro dnešek úplně všechno. Já vám děkuju za pozornost, ale nepřepínejte. Teď začíná Arena, kde bude Tomio Okamura, Marek Výborný a Vít Rakušan. Já si myslím, že se máte na co těšit.